Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na kombo Laney DigBeth 200. Je to 200W basový kombo se dvěma 10-palcovýma reprákama, hornou teda. A má to takový jako vintage styling, ať už vizuální, jak vidíte, odkazuje to na takový ty aparáty Laney ze 70. 60. let. Tommy Iommi hrál na aparát takovýhleho designu v podstatě, i když je kytarista, ne, ten neměl basový kombo, to je jedno, abych se do toho nezabrušoval. Ale i třeba ovládání je takový jako netypický, poslechnete si za chvilku, že i zvukem to je takový jako speciálně retro. Pojďme na to, FET Volume, to je první ovladač, je to vlastně jeden z kanálů toho aparátu, nebo jeden z obvodů toho preampu, který stojí jako na transistorech, tak ten se jmenuje FET. Vlastně ovladač je jenom hlasitost. A potom je tady obvod tube, lampovej, kde se ovládá lampový zkreslení a lampová hlasitost. Zároveň je možný tyhle dva kanály smíchat tím, že povytáhnete tady jeden čudlík. No a potom je tady ovládání středů. Jsou tady čtyři módy, které středy se ovládají a potom jako jejich hlasitost od minusu do plusu s adaptací na nule. No a potom basy a vejšky se neovládají ovládačem basu a vejšek, jak bych čekal. Ale je tady knoflík tilt, který vlastně ten zvuk tak jako naklání od jako spíš basového zvuku přes neutrální až po jako spíš vejškovej. Je to zajímavý způsob, jak ovládat aparát. No, pojďme si poslechnout, co to kombo dělá. Budeme ho poslouchat dvěma způsoby. Za prvý před ním máme daný velkomembránový mikrofon a za druhý do něj zezadu máme zapíchlý XLR-ko, takže budeme porovnávat zvuk, co leze z linky a jak zní to kombo sejmutým mikrofonem. Ta linka mimochodem je možný přepínat jakože pre a post, před preampem, za preampem. My to máme za preampem, ať slyšíte, co ten preamp dělá. Na test jsem si vzal starýho Telecaster base z roku 72, tuším. Je to takový jako klasický precision. No a pojďme začít na tom transistorovém kanálu s korekcema narovno. Trošku to voroštuju, tady je hlasitost tak jako na čtvrtku, teď když to dám na půlku. Slyšíte, že to kombo tak jako kreslí, to je prostě instantní rock and roll. Pojďme to přepnout na ten lampovej mod. Začnu s gainem nebo s tím zkreslením zhruba na čtvrtku a hlasitostí na půlku. Už to začíná tak jako zpívat lampově. Dáme ten drive na půlku taky, trošku uberu hlasitost. Voroštuju ten drive úplně. Slyšeli jste brum za tomu, že tady ta basa, která má single coil, který prostě bručí, ale když už retro, tak retro. Ještě trsátko. Tak, teďka můžeme zkusit udělat to, že k tomuhle tomu zvuku, který dám trošku potišejc, přimíchám ten transistorový zvuk, který bude trošku víc nahlas, takže by to mělo být jakože v úzovkách čistý zvuk s lampovým podmáznutím zkreslený. Hele, vidíte, tady ta diodka nám zčervenala. Takže teď jsou to oba kanály smíchaný do sebe.
To je jízda. Pojďme si vyzkoušet, vrátím se do toho transistorového módu teďka, do toho FETu. A pojďme si poslechnout, co dělá ten čudlík Tilt. Teďka byl na půlce, takže já ho dám jakoby na nejvíc, jako nejvíc do toho basového spektra, řekněme. Naopak jakože do vejšek. No, ono to v takovém jako retro duchu dělá. Já mám pocit, že to je prostě jak nějaký starý, jak nějaká fakt stará lampová prostě B15 nebo něco takového, prostě takový ten starý lampový aparát basový. S chrochtavým zvukem, takový táhlej sustain. Pojďme si vyzkoušet, co dělají ty středy, jo. Takže první mod těch středů kouše do nějakých, jako do nějakých nižších středů, zřejmě. Je to na půlce, teď vykouslí nejsou, teď je vykousnu. Naopak je přidám. Tak, teďka je mám okulený a přepneme na ty druhé středy. Takhle z někdy jsou nakouřený, naopak dám je úplně pryč. Tak, teďka přepneme na ty další středy, jsou zase o něco vejš, necháme je vykouslí. Poroštuju je naplno. Slyším, že na každý to spektrum fakt jako zvýrazňuje jinou věc na té base. Tady to je takový ten kvák, ten twang, až bych řekl. Nechám zase voroštovaný a v ten čtvrtý mod jsou ty nejvýš položený středy. Tě dám pryč, vykousnu je. No, tak zase to dělá něco jiného. Třeba u této basy to podle mě zavírá nejmíň. Co bych řekl, v kombinaci s touhle basou je to prostě opravdu, jsou to opravdu 60. léta. Prostě já si myslím, že by to mohlo být úplně super, ať už na nějaký rockový hraní, nebo třeba jako na takový jako Motown třeba. To je prostě takhle, takovýhle zvuk. Ono se to samo o sobě možná může zdát nezasvěcenému posluchači hrozně hnusný, ale tohle, když dáte do nahrávky třeba, nebo prostě do kapelního mixu, tak to tam bude sedět jak prdel na hrnec, protože prostě to zkreslení jakoby se schová, ty chlupy zmizejí pod činelama, pod bubnama a prostě zůstane tam jenom ten konkrétní spodek. Ještě mi napadla jedna taková zvrhlá věc. Ta doba, na kterou ten aparát odkazuje, byla doba, ve které se úplně nerozlišovaly aparáty na basový a kytarový. A prostě často se na basu hrálo přes kytarový, nebo prostě to byly aparáty obecně. Takže pojďme zkusit, co tady ta věc udělá, když do ní zapojím kytaru. Zapnu to na ten lampový mod, dám tam drive a tím tiltem to nakloním víc od basu jako směrem k vejškám. Tak schválně. To prostě hraje i s kytarou. To je super. Co bych řekl závěrem k tomuhle aparátu? Ten aparát nabízí fakt takový jako retro sound, což se může strašně hodit jako nejenom naživo, ale i ve studiu. Tohle to je prostě, tohle z toho leze vlastně hotový basový zvuk. Těch 200 W je pro mě trošku na hraně nějakého jako výkonu pro živý hraní. Nebo takhle, pokud nehrajete v úplně nějaký strašně hlasitý kapele, tak budete v pohodě. Ono jako nějaký jako klidnější žánry to bude zvládat secký. Stejně jako starý Ampeg B15 měl taky, já nevím kolik, to mělo, nemělo to 15 W, nebo no prostě to bylo jako, když ten zvuk je dobře posazený, tak zkrátka nemusí být moc silný. Ale jako do hlasitý rockový party bych vás s takovouhle bednou asi úplně neposílal.
Myslím si, že se ale dělají i silnější verze. Zároveň jako k tomuhle tomu retro přístupu, tady je ale spousta moderních vychytávek. Je tam horna, kterou jsem teď měl vypnutou, ale dá se zapnout a pak to asi zní trošku, s tím zkreslením se to povídá trošku hůř, ale můžete se dostat i k modernějším zvukům. A pak jsou tam věci jako sluchátkový výstup, samozřejmě aux in, takže můžete cvičit s nějakou muzikou píchlout do toho. No a výsledkem je, jo, ještě navíc to kombo není úplně těžký, jo, ono je docela těžký. Takže tohle je prostě strašně osobitý kombo s vintage nádechem, který může někoho natchnout. Není to úplně pro každýho, ale mně se to třeba fakt líbí. Čau!